Čaute, tu je Ziroj a vítam vás v novej sérii Mafia 2. Takže chcel som mať Joe'a dobrodružství, ale to si dáme na inokedy. Ja viem, že už príbeh veľa ľudí video, ale tak ja som ešte... No ja som to už 3-krát prešiel, príbeh. A tak, Mafia celkom dobrá hra, už je celkom stará, 2010, ale je to na českú hru je to super. Lepšie ako GTA 4. No čo si dáme? Ťažká, stredný, snadná. Dáme snadná. A dáme no, 2K Games, 2K Čech. Uvádí. To som vám dala titulky, aby ste tak... Mafia 2. Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. Amerika! Hollywood! Empire Bay! Ключами подпишите. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Koukaj. Aha, jde. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Tak ukáž. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plní Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou, nemáme na to celou noc. Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Hej! Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Do prdele. Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce a armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18, tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. Kapitola 1. Domovina. Sicílie, červeň 1943. Operace Husky.
Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskýma liniemi. Pád jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak To nemusíte vidět, tam preskočiť. A hneď první. Fajn, Skeleto! Střílej! Allora, traditori! Bojujte jako chlapi, ne? Musíme vyčistit ty balkóny, vole! Počkajte chvilku, prosím. Ale si troška to zmením. Dobré. OK. Počkejte naspět. Fajn, Skeleto! Taky už to Střílej! nepřijem. Allora, traditori! Jdi do hajzlu! Co pytlema s pískem! Nevidět toto. Finché puttana, non mi faccio ammazzare! Hej! Jděte všichni do prdele! Ty po... Ustupuju! Smola. Přesunem se! Ke mně! Do prdele, pozor! Kurva! Vole, sem, Skeleto! Na to vůbec se vás nezabývá. Řežu a já! Ammacciarsi, resta a fare prigioniere prima che arriva l'esercito. Desátníku, ten chlap říká, že sem jdou další vojáci. Super, fajn. Ty a Williams, sundejte ten kulomet. Pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo udrží bouchač. Jo, neudržím. Co zdycháš? Skeleto, sem! Máme tam to. Čo ma nevidíš? Doku, Pinkiulu! Tudy to nepůjde. Ale půjde. To nepůjde. To... Asi jsme našli kulomet! Bacha! Máš granát, Skeleto! Teď by byla fakt kurva vhodná doba ho použít! Hoď do toho okna granát! O, kurva! Skeleto, jsi živej? Jo, skoro. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb! Tak jo. Skalky se žije. Dobře, tak se postavila No, do prdele. Vemte si, co unesete. Další šanci už asi mít nebudeme. To je zdravé. Všetko zdarma. To. Dobrá. Aha, ještě mám teda buka, aby jsme viděli, čo jde. Na schod! Hele, makaroni! Jdem pro vás! Bez urážky, Skeleto.
Bavíte se taky tak dobře jako já? Vyčup. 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 Ti imbottisco di piombo! Čurá. Pojďte horu, Hej, děvko! pojďte to vyčistit. Pojďte to vyčistit. Vězně musí mít nahoře. Pojďte to vyčistit. Uccidete gli Jsem hned za ostaggi! tebou. Vyčistíme druhý patro. Skeleto, jdeš první. Čoho vím, že vyčistíte druhý padlo? Čo si hluchý? Mám ho! Hej, máš ho? Kde ho máš? Já jsem ho zastřelil. Pojď. Ty dveře, skeleto! Dobré, dobré, dobré. Arrenditi o gli faccio saltare il cervello! Pozor, pojď tady. Tak ho stojí, odběr. Ti troverò! Asi půjdeme tady to. Půjdeme tady to. No pojď. No, tak asi budeme muset tudy. Jdem na to! No asi hej. Nevidím. Ale ne. Kurev tady je! Koho to kurva zajímá? Střílej! Co snad dělám? Hej, víc střílej, míň kece! Ha, jak chceš, debile! Na tomhle balkóně to nepůjde! Ale vrátíme se rovnic! A kurva! Si mu rozložil. On mi dal proč kamaráda. On mi dal proč kamaráda. Empire Bay. Ten hlas. Úplně zabité. Lez dovnitř, skeleto. Tady chcípneme. Avo dei fascisti! Arrivano avo dei fascisti! Asi si dám tento kulomet, půjdem. Teď si zabrám tento kulomet. Ammazziamoli tutti! Teď to zastřelím tu hlavičku. Další, dole, u kostela. Siete fottuti! Tak do nich! Zničíme to. Další, dole, u kostela. Musíme máme zničit to auto. No, to je jiný. To se jiný. Tak to udržím a jdu do toho. No boom. Mají dělo! Skeleto, masej dovnitř! Proč by se mal masit to vnitř? To mi často spraví. Ammazzare tutti i kid cacciuani. Cosa state parlando? Dicevo al mio amico di stare attento. Boje. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Urně si. Jsi v pohodě. Děkuji. A che diavolo? Přiskočím. No, nahrávání. Aby si mohl... Kapitola 2. Domov, sladký domov.
O 2 roky později Empire Bay 8. února 1945. O 2 roky později mě nějaký nácek trefil. Chvíli jsem si pobyl v nemocnici a pak jsem dostal měsíc dovolenku, abych mohl domů. Vito! Tady! Joe! Hej, vítej doma, kámo. Jak jsi to věděl? Mám svý zdroje. Tak pojď, pojedeme. Pěkná kára. To patří k mý práci. Je mi jasný, že se těšíš domů. Takže to preskočím troška. Nebo ještě tu budeme Tak čekat. tady to je Empire Bay. Řekni mi pravdu, chybělo ti to? Hele, jsem medvěd v lese. Jako ne, že by tohle město na mě někdy bylo nějak hodný, ale cokoliv je lepší než zákop. Kde se kurva vzalo to zasraný počasí? Prej je to nejstudenější zima v historii. Podle novin to tak bude jsou ještě teda pár zprávy. týdnů. Ale neboj se, dobrý drink tě zahřeje. Jak je to dlouho, co jsme si spolu vypili, Vito? 2 roky? Skoro 3. Večírek Tonio Sacchilio, pamatuješ? No tak, Vito, hele, poslední drink jsme spolu měli hned po pohřbu tvýho tatíka. Těsně předtím, než tě odvedli. Vzpomeň si. Jsme spolu 5 minut a už mluvíme o mým zatraceným fotrovi. Co takhle změnit téma? Je. Tak povídej, brácho, jaký to tam bylo. Furt jsem čet noviny, abych byl v obraze a moc dobře víš, jak nesnáším luštění písmenek. No tak Jo, víš. to vím. Nakopali jste Mussolinimu prdel, co? No v podstatě, trochu nám pomohl jeden chlápek, Don Calo. No neříkej, Don Calo, o tom jsem slyšel. Fakt? To taky To si nebyl. vsaď. Znám tady takový chlapy, On- jako je on. Mafiáni. on tě Když oddělil. pro ně makáš, seš v pohodě, když je nasereš, seš mrtvej. Vidím, že ses neflákal. Jo, a prej si dostal medaili, co? Od starého Petna. Takže seš pravej válečný hrdina, co? A co pak, vojel si pár sicilských štětek a jel si domů? Jo, jasně. Jo, jo, stará vlast. Tady můžeš vojet všechno, co má díru a dejchá a všichni na to kašlou. To je ale země. A taky na starý dobrý USA a na to, že seš doma. Bože, kedy už tam přijdeme. Jak se jist. 12 palců potěšení a levně. Dejte si bagetu. Bagety. Dobře, tak toto by som kapitol druhý dal na part 2, takže zatiaľ čau.